napojí na vesmírné rytmy nebeských písní anebo podsvětních důmek. A kdeže se ty rytmy berou? Jenom právě tady, na nekrodromu, čili na hřbitově, kde vedle sebe stojí kosmické lodi průzkumníků Absolutna, kteří si za svůj život koupili jízdenku buď směrem vzhůru, nebo směrem dolů, nebo oběma směry zároveň, jako například můj velký učitel, filozof Ladislav Klíma, u jehož rohu právě stojíme. Takže dobrý večer, přátelé. Já vás vítám na dalším večeru v měsíce autorského čtení. Je to festival, který už v Ostravě má svou tradici, kterou, jak teďka si uvědomuji, nikdy nepřerušil. Že jo? Všechny možné festivaly v posledních 2 letech přeruší svoji tradici, ale měsíc autorského čtení kontinuálně funguje, fungoval minulý rok, funguje i letos, tak to jsme moc rádi. Letos se slovenským hostem. Jsme tady dneska v takovém překvapivě komornějším složení, přestože za pár sekund přivítám významného hosta. To jako vy, kteří chodíte na mač, tak víte, že má takové jako divácké vlny. Pro měsíc autorského čtení jsou nejhorší, kromě Colors of Ostrava, které se nekonají, tak jsou prodloužené víkendy, které právě teďka prožíváme. Ale to není podstatné. Podstatné je, že mohu přivítat velmi milého hosta. Petr Stánčík, nezaměnitelná tvář současné české literární scény, spisovatel, který vytváří příběhy o velkých hrdinech, možná superhrdinech, jako je komisař Leopold Thurman, jako je Pérák, jako je parta mladých hrdinů H2O, a jako je taky třeba Pravomil, zvláštní postava, o které dneska bude hlavně řeč. A zároveň je to spisovatel, kterého čtenáři mají rádi za jeho nezaměnitelný styl, zábavný, taky jako intelektuálně zábavný, grotesku, a taky psaní, které vlastně má spoustu narážek filozofických, historických. Teď jste slyšeli, že pan Stánčík se hlásí k Ladislavu Klímovi, k tomu se ještě možná dostaneme. Takže Petr Stánčík, dobrý večer. Dobrý večer. Jsem rád, že jste odolali svodům prodlouženého víkendu a krásného počasí a jsem rád, že jsem po letech zase v Ostravě. Tak fajn. My jsme se domluvili, že tak budeme prolínat besedu s čtením a že bychom začali asi se čtením, takže bychom se pustili do nového. Máme tady před sebou oba dva stejné knihy. Vlastně čerstvý román Pravomil, z kterého bychom si nejprve poslechli úryvek, pak bychom třeba trochu debatovali a pak zase přečetli, takže Pravomil. Neděle 13. července 1941. Jsme na konci cesty i sil. Gulag Mamondgrad je ve srovnání s Ividělem docela komorní. Nízké zemlianky se k sobě choulí do kruhu obehnaného vlčí hradbou z naostřených kůlů. Základy obydlí se musí vykopat do takové hloubky,
kde půda nikdy nezamrzá. Jinak by se v létě propadly do bahna. Jsou stavěné z kmenů sibiřských modřínů, prostoupených smůlou, a před mrazem je navíc chrání tlustá vrstva jílu, trsů, mechu a zvířecích kůží. Utéct není kam. Na svobodu tady propouští jedině smrt. Každou zimu víc než polovina vězňů zemře na zimu, nemoci a vyčerpání. Přes léto je doplní nováčky a tak to pořád pokračuje. Většinu roku představuje jediné spojení s civilizací malé letiště vedle tábora. Vlastně jen pruh tundry, srovnaný krumpáči a lopatami, jakž takž do roviny. Bydlí a pracuje se v partách po čtyřech. Mě přidělili k trojici složené ze dvou Rusů, Rumjanceva a Simverststejna, a jednoho podkarpatského Rusína, který se jmenuje Veš. Zemlianka je celkem útulná, až na mračna nevyhubitelných vší. Zítra se jde do práce, ale pořád nevím, co tady budu dělat. Pondělí 14. července 1941. Už vím, co se tu těží. Není to cín ani wolfram, uhlí ani ropa. V okolí tábora se vyskytují pravěcí obři, mamuti, skrytí v zamrzlé zemi. Vězňové je hledají a z jejich na kost stuhlých mršin dobývají dlouhé zakřivené kly, jediný zdroj vzácné mamutoviny na celém světě. Nikdo nás tady nehlídá ani nenutí do práce. Mamuty smíme hledat kdekoliv a kdykoliv se nám zlíbí. Jenomže veškeré jídlo i vybavení, oblečení, boty, sůl, mouku, vodku, zápalky, petrolej či svíčky dostáváme pouze výměnou za mamutovinu. Kdo nic nepřinese, umře hladem nebo zimou. V tundře široko daleko nerostou žádné stromy, v zemliankách se můžeme zahřát jedině u kamen na petroleji. Dnes ráno naše čtyřka vyráží hledat mamuty. Pondělí 21. července 1941. Za celý týden putování rozbahněnou tundrou jsme nenašli vůbec nic. Došly nám zásoby a až na pár lumíků jsme neulovili nic pořádného, takže jsme se museli vrátit zpátky. Dveře zemlianek se nezamykají. V táboře platí nepsaný zákon. Kdo by byl přistižen při krádeži, toho ostatní vězni bez milosti uškrtí. Všechen majetek uvnitř čtveřice je společný. Každý vězeň má svou vlastní jenom ležící a životní příběh. Třeba Fyodor Jakovič Rumjancev se vyučil střelmistrem. A ne lede jakým, vystřílel si dokonce vyznamenání hrdina socialistické práce. Pak ale přišly politické procesy, při kterých za údajnou špionáž a velezradu popravili staré revolucionáře Zinověva a Kameněva. A doposud zapálený komunista Rumjancev prozřel. A jednoho dne, když odstřeloval starý komín továrny, nechal ho schválně padnout na pomník soudruha Lenina. Lenin byl na placku a Rumjanceva zatkli. Rval si vlasy a přísahal, že to byl omyl a nešťastná náhoda. Nechali ho tedy běžet. Při dalším odstřelu padl komín na pomník soudruha Stalina. To už mu žádné výmluvy nepomohly a skončil v gulagu. Dnes přespíme v Zemliance a zítra vyrazíme zase na průzkum. Komáři nám dělají ze života peklo. Jasně, tak to máme sibirskou epizodu,
která samozřejmě ještě je bohatší v románu Pravomil. Ono se to tam pak nějak vyvine, že jo, s těmi mamuty, ale... K tomu se možná ještě dostaneme. Jo, jo, dobrý. K té postavě. Tak já jako jsem četl ten román s velkým zaujetím a musím říct, že moc rád jsem četl o postavě, která má rád, má rád svou vlast. Kdybych říkal něco špatně, tak mě klidně opravte. Má rád prezidenta Masaryka, chce bránit svoji vlast, chce střílet do nepřátel, těžce nese, že svoji vlast nemůže bránit, buď proto, že je moc mladý, anebo že se ta vlast nebrání. Věří v Boha, má rád svoji dívku a nebrání se jiným ženám. Je to hrdina. Ten román někdy je tak jako patetický, místy je ironický, ale spíš je trochu slavnostní. Ta postava je, no když jsem to četl, tak je to někdy postava trochu jako Pepa a Radek z románu Jana Nováka Zatím dobrý. I pak s těmi epizodami, Jáchymov tam je, že jo, a vlastně neprozrazujeme nic zvláštního o tom románu. Ten román má jiné ještě poenty a zákruty. Ale zároveň je to postava, která není úplně pro vaše romány typická. Dobře, tak Pérák je trošku něco jiného. Nebo jsem to četl špatně, ten román? No určitě ne. Já jsem vás nezarazil, protože i kdybyste říkal něco, co se mně nelíbí, tak si myslím, že to je správně. Já nepíšu tak, že by to bylo nějaké definitivní, nebo že by byl jediný možný výklad, jak té postavy, tak celé té knihy. Já si vůbec myslím, a v dnešní době to není úplně jako konformní názor, že vlastně literatura je nějaký proces mezi autorem a čtenářem. Jinými slovy, že třeba kniha neexistuje, není-li čtena. To je něco jako kvantová mechanika v literatuře. Jenom pozorovatel vlastně způsobí, že to existuje, ale mnohem důležitější je to, že ten čtenář by měl vyvinout nějaké úsilí, minimálně napnout nějakou svou fantazii a spolupracovat na budování toho vesmíru, té knihy, té postavy, toho příběhu. A ovšem jako na to není jeden recept, každý člověk to vnímá nějak jinak, takže já se nebráním jakýmkoliv výkladům. Já jsem si Pravomila, který vychází ze života skutečné osoby, který se jmenoval Pravomil Reichl, tak jsem si ho vybral proto, možná jste viděli film Staříci, který na téma Pravomila taky vznikl, ale liší se v několika důležitých věcech. Když to řeknu velmi ve zkratce, Pravomil chtěl bojovat proti nacismu, utekl z protektorátu, poslali ho do Gulagu, bojoval ve svobodové armádě, pak bojoval proti komunistům, utekl do Ameriky, kde byl lesníkem v Oregonu dlouhá léta. A když přišla revoluce v 89. roce a zjistil, že bolševický prokurátor Karel Vaš, se kterým se mimochodem seznámil na té Sibiři, ovšem jenom v té knize ve skutečnosti, to bylo asi trochu jinak, tak když zjistil, že tento vrah generála Heliodora Píky, takže nebyl odsouzen za své zločiny, tak se vydal do vlasti ho zabít a
umřel dřív, než to, tady neprozrazuju nic světoborného, to si přečtete hned na začátku románu, umře těsně před tím, než se mu to podaří vykonat. To mě na tom zajímalo, kdyby to byl příběh jako člověka, který vzal spravedlnost do svých rukou a přijel a zastřelil zlouna, padoucha, tak si myslím, že to je strašně banální. Mě na tom zajímalo právě, a to je to, proč jsem jako vystavil tu postavu, jednak proč mu to pán Bůh, nebo náhoda, nebo spravedlnost, to záleží na vašem světovém názoru, proč mu v tom zabránila, ve výkonu té spravedlnosti, a co ho k tomu dovedlo. Jasně. On zároveň je potrestán vlastně možná víc, než kdyby tu spravedlivou popravu Pravomil vykonal, ale to už bychom prozrazovali poentu toho románu. To je jeden z výkladů, který tam nabízím, velmi nenápadně, aspoň jsem se o to snažil. Říká to tam jeden spoluvězeň na jiném místě, ale není to výklad jediný a v tom právě dávám svobodu čtenáři, aby si našel ten svůj vlastní. Já myslím, že to je zajímavější, než si tam přečíst, jako takhle to je a to si myslete. Jo, jasně. Zároveň asi ten Pravomil, tak jak jsem to četl, já se tím osvobodil od nějaké, tím, že tu poslední pomstu, spravedlivou popravu nevykonal, tak se osvobodil od nějakého možná trochu hříchu, že jo, nebo nezatemnil úplně svůj konec života. On taky není jako jednoznačně kladná postava, že naopak jsem se snažil, aby byl jako každý normální člověk, že je určitě dobrý, má dobré úmysly, ale občas selže, občas udělá něco špatně. Jo. Já jsem ten román, jak říkáte, jako můžou být různé čtenářské takové výklady, interpretace, pocity, četl i jako takový stesk za starým světem první republiky. Jako myslím, že stesk za minulou dobou, jistě ne za dobou komunismu nebo takhle, ve vašich knihách je často, ale toto byl stesk pro mě za dobou první republiky, kdy lidé měli nějaké takové nerozředěné ještě ideály a morálku a víru v něco. A taky tam citujete krásné básně Viktora Dika, kterého mám moc rád. Tak jako i takhle se to může číst, nebo ne? Určitě. První republika nebyla bez chyb. Já si vždycky vzpomínám, jak můj dědeček, který se narodil v Bohumíně, protože já mám kořeny tady ze Slezska taky, tak dědeček mimochodem, který žil celý život v Čechách, takže se naučil perfektně česky, ale ke konci života začal mluvit tak jako po ostravsku a jako, že se tak vracel bizarně do svého mládí. Tak můj dědeček mě vyprávěl, jak když byl malý kluk, tak byla zrovna krize světová a prostě byli, každý den byl boj o to se najíst, pokud člověk nebyl boháč a třeba jedli vrány vařené a to ještě si dokážu představit, protože mimochodem zpěvné ptactvo je velká delikatesa, do dneška zapomenutá. Málo kdo třeba už dnes ví, že moravský vrabec byli opravdu vrabci. Teprve jako lenost oškubávat ty malá tělíčka, vyvrhovat je a péct je, tak vlastně dneska se to dělá z nakrájeného bučku, ale původně to byli opravdu vrabci. A asi na Moravě byli nejlepší, nevím, proč jsou moravští, ale možná byli nejšťavnatější nebo něco takového. Ale tak to ještě si dokážu představit, ale taky mě vyprávěl, že si vařili vývar z chroustů, ale chrousty už nejedli, jenom jedli ten bujon, který byl velmi jako
na rozeznání od hovězího. Takže ona to úplná idyla nebyla, navíc tam byly ty národnostní problémy, které se nikdy nepodařilo vyřešit, až pak tedy odsunem Němců a rozpadem republiky, pokud je to řešení, tak ale ve srovnání s dneškem to idyla byla hlavně proto, víte, když se člověk podívá, tak tam třeba v kultuře byli takový jako Karel Čapek a Vítězslav Nezval, tak kde jsou dneska ty Čapkové a Nezvalové, které znala celá Evropa tenkrát, jo? Kde je ten průmysl, který jako vyráběl nejmodernější auta a letadla té doby a kde je hlavně ta nálada, ta hrdost na to být Čechem, Moravanem, Slezanem, být prostě občanem Československé republiky, být vlastencem a věřit, že jako budoucnost je naše, to se úplně jako po těch tragických událostech, které měly vždycky osmičku na konci, tak se to myslím úplně vytratilo a potom se mě stýská nejvíc, to bych oželal ty letadla a slovenské strely proudnicové, ale tady to mě je líto, že dneska, když člověk řekne, že je vlastenec, tak vypadá jako, že je idiot. Je v tom, v těch vašich postavách, jako je třeba Pérák nebo Pravomil, je v tom i nějaká lítost z toho, že vlastně nám chybí třeba hrdinové a elity? To s tím souvisí, ale já bych to asi nenazýval lítostí. Já si myslím, že já jsem konzervativec, marně bych to zakrýval. Je to o mě snad všeobecně známo. Neomarxisté mě nemají rádi. Ale myslím si, že vůbec jako napříč politickým a názorovým spektrem vůbec nejhorší postoj, jaký člověk může zaujmout, je nějaká zapšklost a lítost. Jako prostě svět je takový, jaký je, musíme si v něm najít jako ty své drobné radosti a rozkoše a to, co se nám nelíbí, tak změnit, nebo se o to aspoň snažit. Jo, může člověk, já si to dávkuju, občas takový jako smutek, potom uplynulém si dát jako doušky starého dobrého koňaku, ale jenom opravdu doušky, ale nepropadat tomu, to je cesta do pekel, do jámy nějaké sebelítosti a tak. A to tomu nechci propadnout. Jasně. Tak možná bychom ještě mohli něco přečíst. A... Dobrá. Já budu pokračovat tam, kde jsem skončil. Jinak ten román je dost jako zamotaný a rozsáhlý a já bych možná řekl, že jsem původně chtěl opravdu napsat takový životopisný román té skutečné osobnosti Pravomila Reichla. A pak jsem zjistil, že už mám napsáno 300 stránek a pořád píšu o jeho dětství a mládí, o kterém vůbec nic nevíme, to jsem si všechno vymyslel. A vůbec většinu těch věcí jsem si vymyslel, ale já, když si něco vymýšlím, tak protože jsem také historik, tak si to vždycky vymýšlím tak, že se to mohlo stát. Úterý 29. července 1941. Uplynul další týden a pořád jsme ještě nenašli ani mamutí chlup. Za to jsem si vyslechl příběh Lavrentie Leonidoviče Siemwerststeina. Byl světově uznávaným profesorem archeologie na Lomonosově univerzitě v Moskvě. Před 5 lety hledači ropy v poušti Karakum, jižně od Aralského moře, náhodou objevili kamenný nos o velikosti velbloudího hrbu, trčící z písečné duny. Marně se pokoušeli nos vykopat, a tak se s ním jen vyfotografovali. Siemwerststein vedl vědeckou výpravu,
která dostala za úkol ten záhadný nález prozkoumat. Po týdnech odhrabávání písku vyšlo najevo, že nos vyrůstá z tváře obří sochy ležícího muže. Byl navlečený do šupinové zbroje, na hlavě měl přílbu vybíhající do tří hrotů a v rukách skřížených na prsou svíral kulaté zrcadlo, v němž se odráželo čísi rozesmátý obličej. Snad boží. Po dalším hrabání zjistili, že socha leží na střeše kurganu, pohřební mohyly ve tvaru krychle, postavené z opracovaných kamenných bloků. Kurgan neměl žádný vchod. Prorazili tedy dynamitem otvor a jím se protáhli do chodby, která se lomila hranatou spirálou směrem ke středu hrobky. Cestou postupně umírali na všemožné pasti, jimiž dávní stavitelé hrobku zabezpečili proti nezvaným návštěvníkům. Jednomu se skrz podrážku do chodidla zabodl malý 12-stěn, obdivuhodně vyřezaný z kosti a posetý ostny napuštěnými jedem. Další se šlápl v podlaze skrytou dlaždici a ze stropu se zhouplo naostřené kyvadlo, jež mu rozpolotilo lebku. A tak podobně. Začali losovat, kdo půjde napřed. A na místě, kde předchůdce zahynul, se následovníci poučili z jeho chyb a pokračovali v cestě. Nakonec chodby dorazili jen dva. Siemverstein a jeho milovaná manželka Varvara. Všichni jejich přátelé byli mrtví. V komnatě uprostřed hrobky stál zdobený sarkofág. Na jeho žulovém víku bylo řeckým, hebrejským i arabským písmem vytesáno totéž. Zde ležím já, Sabriel, král králů, Kagan Chazarské říše. Roku 4621 od stvoření světa, 861 po Kristu a 247 hadžry jsem svým poddaným daroval tři bohy. Kupcům patří Elohim, rolníkům Ježíš a vojákům Aláh. Kdo poruší můj věčný spánek, toho potrestám věčnými mukami. Víko nedokázali ve dvou zvednout ani rozbít. Zbyl jim poslední váleček dynamitu a metr zápalné šňůry. Spočítali si, že ten, kdo odpálí výbušninu, nestihne utéct a tlaková vlna v uzavřeném prostoru ho roztrhá na cucky. Naposledy losovali. Černou kuličku si vytáhla Varvara. Výbuchem víko sarkofágu popukalo na kusy. Uvnitř ležela mumie obklopená poklady. Otřesy narušená budova se začala hroutit. Siemverstein si hodil krále králů přes rameno a vyběhl ven. Za okamžik poté se strop kurganu propadl a trosky pohřbil písek. Ukázalo se, že mumie byla zavinutá do hebrejsky psané knihy Genesis, rozřezané na proužky a sešité do jednoho dlouhého pásu. Na rozdíl od dnešní podoby v Bibli však měla navíc 8 veršů vložených na konec první kapitoly. A byl večer a bylo ráno den 6. I řekl Bůh, ať povstanou andělé, bytosti nadané mocí procházet mezi nebem a zemí, aby završili moje dílo stvoření. A stalo se tak. Andělé měli tu moc, aby sloužili jako poslové mezi Bohem a lidmi, mužem a ženou. Nejkrásnějšího z nich Bůh pojmenoval Světlonož a vložil mu na hlavu korunu, do níž zasadil obří zelený drahokam. Světlonoše však
posedla pýcha, odmítl sloužit člověku a vzbouřil se proti Bohu. Přidalo se k němu třetina andělů. Třetina andělů zůstala věrná Bohu a třetina boji jen přihlížela. Na nebesích vypukla krutá válka. Světlonož a vzbouření andělé byli poraženi a svrženi do podsvětí. Padlý světlonož se stal jeho vládcem. Tak byla dokončena nebesa a země i všechny jejich zástupy. Verše dávaly knize Genesis nový smysl. Teď bylo zřejmé, že opakovaná formule byl večer a bylo ráno, den první až den šestý, nezakončuje den stvoření, který už proběhl, ale uvozuje ten, který teprve nastane. Siemens-Stein svůj objev zveřejnil ve vědeckém časopisu Revue Historique. Ztracenou druhou kapitolu knihy Genesis podle jeho názoru chazarskému Kaganovi přinesl darem židovský vyslanec na učené hádání zástupců tří náboženství konané roku 861 ve městě Itil, jehož se dále účastnili za křesťany Konstantin s Metodiem. To se dnes docela hodí, že? Z biblického kánonu i vyhladilo shromáždění Sanhedrinu, neboť pýchu izraelských soudců zraňovalo vědomí, že člověk není vrcholem Božího stvoření. Přestože Siemens-Steinův článek vyšel ve Francii, ohlas měl jen v Sovětském svazu. Pravoslavný patriarcha Sergij ho proklel a Stalin ho dal zavřít do gulagu. Lavrentij Leonidovič své uvěznění přijal jako pokání za smrt své milované manželky a tomu pomáhá přežít všechna utrpení. Venku se ochlazuje a ubývají nám zásoby jídla. Tak děkujeme. Ona ta ukázka vlastně ukazuje vaši zálibu v dějinách, v historii a v různých alternativních dějinách, v alternativních verzích historie, dávné, nedávné. Jasně, to ve vašich románech je od začátku. Možná čtenář tohoto románu bude trochu dezorientovaný, protože třeba takový milovník mlýnu na mumie, který tam měl rád ty pasáže takové, které doprovázely komisaře Durmana, ty hedonické, že jo, gurmánské recepty, ať už jako skutečné nebo možná fiktivní spíš, a hospody, všelijaké tady tyhle zážitky. Tady tato rovina v tom Pravomilovi moc není. Je tam nějaká zabíjačka, že jo, a tohle. Ale tady bychom asi měli říct, že Petr Stančík ještě vydal nedávno jednu knihu, která, bych řekl, v lecčems navazuje třeba na Mlýn na mumie, protože Mlýn na mumie se dá číst i jako takovou procházku po pražských krčmách, které jsou tam třeba přejmenované různě, že jo, nebo tak, ale některé poznáte. Ta druhá knížka, tu druhou knížku vydal s Radimem Kopáčem, knížka se jmenuje Praha ožrala a je to průvodce po pražských hospodách, takový jako literárně kulturní průvodce. Ten název zní dost jako drsně, ale on je to vlastně aluze na sbírku Egona Bondyho. Přímo citát. Je to citát, jo, jasně. Tak vyšlo to v řadě, velmi oblíbené řadě
nakladatelství Akademia, průvodců, jo, Praha avantgardní, která už má, tam vyšla, která už má nějaký třetí dotisk, tak myslím, že i vaše knížka je. Ano, my máme už taky třetí dotisk, se chystá právě. Tak vy máte za ty 4 měsíce, nebo za kolik třetí dotisk? No a mohlo by jich ještě být víc, ale on ten dotisk vždycky trvá docela dost dlouho, než se udělá, protože samozřejmě to vydala Akademia nakladatelství České akademie věd a to není jen tak hledajaké nakladatelství, tam se musí vždycky sejít rada a moudrých a odsouhlasit to, takže jako myslím si, že už se těch vydání mohlo prodat i víc, ale samozřejmě nám nejde jenom o ten zisk, kde hlavně o tu radost a ta světýlka v očích lidí, kteří s tímto průvodcem v rukou, který je ve velmi praktické nepromokavé vazbě, takže se může polít pivem a nic se mu nestane, tak s tímto průvodcem v ruce nebo v kapse procházejí těmi hospodami, které se tady zachovaly do dneška, protože jich tam také mnoho, které již neexistují. A kde se dá nasávat, tak jedině už ta atmosféra, která tam, nebo ten genius místa, který tam se možná ještě vznáší někde. Jo, vy dokonce máte přímo s nadšeným turistou zážitek, to klidně řekněte, jsme si povídali před čtením. Ano, v pondělí, když jsem byl, tedy minulé pondělí, možná, že dneska už pondělí nebo neděle, jsem tak mimo čas a prostor, takže v pondělí jsem byl ve své milované malostranské hospodě u Kocoura, což je jediná hospoda mimochodem na světě, která vede do kopce a uvnitř. A je to také hospoda, kde byla vynalezena 7. ingredience do pivního sýra. Ale to všechno se dočtete ve druhém díle Prahy ožralé. Nuže jsme tam seděli s kamarádem a najednou venku před dveřmi prošla taková dáma a držela v ruce tu knihu, tak kamarád vyběhl a říkal, že si může nechat od autora nebo od spoluautora podepsat, tak dáma si to nechala podepsat a říkala, že je z Hodonína a že jim tornádo vzalo střechu a že už měli naplánovaný výlet do Prahy tady s tím průvodcem, takže že se vykašlali na chalupu a šli si užít jako s tou knihou, tak jsem si říkal, není nic krásnějšího, než rozdávat radost. Doufám, že se tedy podaří i tu střechu nasadit znovu, ale chci tím říci, že přestože to je spojeno s nějakými velmi hmotnými požitky, tak v podstatě ta hospodská rozkoš je po výtce duchovní. Skvělé. Teď jste mi vyrazil dech, já nemám další otázky, tak obracím se na publiku. Na publikum. Ano, já jenom ještě připomenu, my tady tak jako důležitě mluvíme do mikrofonu před velmi komorním publikem a tady Anička Šumberová taky bude lítat s mikrofonem. To je všechno, tady tento teatr je kvůli tomu, že se náš večer streamuje, jak se tak dneska streamuje, takže prostě jedeme v režimu mikrofonu. Tak, je lepší, než mít rýmu, je mít v streamu. Mít stream, jasně. Tak jo, tak prosím. Dobrý večer. Já jsem tu ožralou Prahu nebo Prahu ožralou ještě v ruce nedržel. Viděl jsem ji teda v knihkupectví i ve shopu, ale zajímalo by mě, protože určitě to bylo nejenom jako dobrodružné psaní, ale i dobrodružné putování, že jo, po těch místech. Měli jste, pokud se nemýlím, teda s Radimem Kopáčem společně nějaký takový závazek, že když o té konkrétní hospodě píšete, že si tam musíte něco jako objednat a skonzumovat, nebo to bylo takový, že jste tam jenom nahlídli a jako snažili se to nějak pak vystihnout, nebo
nebo byly nějaké jiné jako podmínky toho, jak se prostě o té hospodě konkrétní jako udělala taková ta reportáž? My jsme si to rozdělili. Ta kniha má 80 hesel, 80 hospod a 40 jsem napsal já, 40 napsal Radim. A z mé strany je to výsledek jako dlouholetého poctivého hospodářského průzkumu v terénu, který se vlastně jako zhodnotil tady v tom, takže já jsem tu knihu samozřejmě nepsal tak dlouho, ale je to výsledek opravdu jako generační práce. A taky samozřejmě poctivé práce v archívech, protože jsme nechtěli, abychom tam opakovali to, co se opakuje v takových knihách pořád dokola, ale šli jsme po zdrojích, takže já jsem například zjistil, odhalil tu záhadu kafkologů, kde se vzal v roce 1916 kafka během první světové války v Bulharsku, a nebo jsem odhalil, když jsme u Ladislava Klímy, ve které to hospodě prožil Ladislav Klíma chlupický den, což zahrnovalo i práci se starým pozemkovým katastrem a tak dále. Bylo to jako velice náročné a Radim samozřejmě to dělal podobně s tím rozdílem, že on nepije pivo, takže si vzal na starostí spíš ty vinárenštější podniky, protože to nejsou jenom pivnice, jsou to i vinárny, ale i on jako nepochybně pracoval v terénu. Takže jste se společně nepotkali v nějaké té jako hospodě? Ne, my jsme si je na začátku rozdělili. Popravdě řečeno, původně jich bylo 100, protože nám to přišlo jako takové kulaté číslo. Udělali jsme si ten seznam, přičemž jsme vycházeli z toho, že by mělo být jako o čem psát. Hospody jsme vybírali tak, aby byly zaryté do historie, aby byly něčím slavné, aby se tam stalo něco, co má nějaký zajímavý odraz v literatuře, ve výtvarném umění, prostě v kultuře. Protože to, že se v hospodách chlastá a že se tam občas ty lidi servou a vyházejí se okny, tak to je snad jasné, o tom jako netřeba psát. Ale takhle jsme si vytipovali těch 100, pak jsme zjistili, že 100 je moc, protože ta kniha by už byla moc tlustá a nevešla by se do kapsy balonového pláště, což jsme si tak jako vytkli jako cíl. A takže nám tady zbylo 20 hospod, které budou ve druhém dílu, už stačí dopsat jenom ten zbytek. No a pak už jsme vlastně pracovali každý zvlášť, protože to by bylo asi strašně těžké, kdybychom na všem měli spolupracovat. A v rámci té jeho exkurze po těch hospodách nebo vinárnách, setkal jste se tam s něčím, co vás jako překvapilo, jakože co jste jako nevěděl, co ten Radim jako zjistil na té své cestě po těch hospodách a řekl jste si, tak tohle jako vůbec mě ani nenapadlo, ani jsem neměl tušení, že něco takového se pojí s tou hospodou, s tím místem. Spousta věcí zajímavých tam Radim odhalil, ale přiznám se, že jsem ta jeho hesla nečetl tak úplně pozorně, abych si to dokázal citovat. Spíš vám řeknu něco zajímavého z těch, které jsem dělal já, protože tam mám svěžejší paměť vzhledem k tomu, že jsem na tom přímo pracoval a nejenom to četl. Tak třeba s tím Kafkou, jo? Když už jsem s tím začal, skutečně jako v deníku Maxe Broda, protože Kafkovy deníky z roku 1916 se ztratily, nebo je vůbec nepsal možná. Ale v deníku Maxe Broda je psáno, že dne toho a toho v roce 1916, poté co se Kafka rozešel se svou snoubenkou, se kterou se již téměř
měl ženit, tak odešli to zapít do Šipka Pasu, což je průsmyk Šipka v Bulharsku. Proto se tomu všichni kafkologové na světě diví, protože za první světové války nebylo úplně komfortní cestovat po Evropě, zvlášť tam, kde se bojovalo. No ale vtipné je na tom to, že Šipka Pas je samozřejmě průsmyk Šipka v Bulharsku, ale také to je, nebo byla, byl zájezdní hostinec za Prahou, nyní je to součástí Prahy 6, původně barokní usedlost Zlatnice, kde se scházeli němečtí studenti buršáci, kteří tam chlastali, a to šárecké údolí, u kterého to je, jim připomínalo ten průsmyk Šipka, o kterém se tenkrát psalo, protože probíhala rusko-turecká válka, kde se tady bojovalo, a tak to přezvali Šipka Pasem. A zajímavé je, že v té hospodě, přestože to byla buršácká hospoda, jak jistě víte, tak buršáci byli přímo hnízdo různých takových těch nacismů a podobných nepěkných věcí, kterými nás obdařil německý národ. Konec konců třeba SS-man z Korceny, tak měl tu jizvu tady od buršácké šavle. Tak tady v té hospodě panovalo tak zvláštní prostředí, že se tam scházeli nejenom buršáci, ale i židovští intelektuálové, jako Max Brod s Kafkou, což při jinak chronické nenávisti těch buršáků k židům je opravdu ku podivu, ale také se tam scházeli čeští bohémové, hlavně herci z Národního divadla. A všichni tam svorně jako popíjeli, což je úplně jako geniální, že se tam tyhle ty tři nesmířitelné kultury našly v jednom tavícím kotlíku zájezdní hospody. A takovéhle zajímavé věci se tam můžete dočíst. Děkuji. Jasně, takové případy jako byly i v Ostravě, že jo? Například ve skvělé kavárně hotelu Palace, dneska bohužel neexistující, jako se opravdu scházeli židovští intelektuálové, ostravští, němečtí herci a taky čeští herci nebo muzikanti z nedalekého divadla. Jo, jo. Ostravské hospody jsou velký fenomén, rovněž, ne takový jako pražský, jasně, ale jako v poslední době právě, že my tady děláme takovou literární mapu, která taky vlastně se tam přeme, jestli tam mají být jako hodně hospody nebo málo hospody, nakolik ty hospody mají význam pro literaturu a tak. No. Ono jako Ostrava je takové město, kde se furt něco mění zbytečně, že jo, a tak jako převládá, když jsme mluvili už o tom stesku po minulosti, taková jako spíš jako melancholie a že ty hospody už nejsou jako bývaly a to už jako nemá tu atmosféru, anebo už vůbec neexistují, že jo, tak v Ostravě byly takzvané lauby u dnešního Masarykova náměstí, slavná čtvrť, no, slavná ulice, kde se prostě kumulovaly různé podniky, hospody, jedové chýše a tak, tak to bylo zbořeno, pak hospody, které existovaly, už dneska neexistují. Jak s těmi pražskými hospodami, když jste to psali, byla tam nějaká takový stesk za tím, že už to není a škoda, že to není a že to bývalo, mohlo to být? Samozřejmě ty nejlegendárnější zanikly. Zanikla jedová chýše, zanikl batalion, zanikla slavná hospoda u Ježíška, zaniklo jich spousta, ale zase se nové objevují. Já si myslím, že ty hospody jsou jenom taková jakoby hmotná projekce nějakého spirituálního fenoménu, nějaké platonské ideje hospodství,
která z toho sedmého nebe nám tady do té jeskyně, ve které žijeme a sledujeme ty mihotající se stíny na stěně, takže že se nám tady projektuje, a když jedna zhasne, jak by řekl Petr Bezruč, tak se rozsvítí nová. Je pravda, že ta covidová epidemie tu hospodskou kulturu narušila úplně jako neslýchaným způsobem. V historii se tohle to ještě nikdy nestalo. Dejme tomu od středověku, kdy hospody existují, to ani za morových epidemií nebylo, ani za válek, za Heidrichiády byly hospody zavřené pár dnů, možná týdnů, ale rozhodně ne měsíce. To je opravdu jako zvěrstvo, co tady jako vláda napáchala na substrátu čertvem školy, jo? Čertvem jako koupaliště, to se dá jako přežít, ale to, že byly několik měsíců zavřené hospody, to napáchá nenapravitelné škody na české literatuře a kultuře jako takové. Ale protože, jak už jsem říkal, tak jsem bytostným optimistou, tak si myslím, že i ten hiát bude zacelen a že zase jako to hospodství, ten fenomén, právě protože že vyzařuje přímo z té říše ideí, takže ani tímto nemůže být zasažen. Jo, jasně, fajn. To my jsme rádi, že to tak bude. Ono jako stejný příběh se vykládá i o ostravských hospodách, jakože vlastně ta idea platonská těch laubů ostravských, že s tím podruhé otravuju, se jako převtělila, takhle jako podlezla zem a realizovala se jako opravdu v té abstraktní formě té ideje do té původní stodolní ulice. Možná, jestli znáte trošku Ostravu, neznáte, tak ano. Ta původní stodolní ulice s Černým pavoukem a s Vinárnou u Sudu a takhle jako byla podle mnohých pamětníků, vykladačů vlastně takovou jako duchovní kopií těch laupů. Že se stodolní ulice, a v tom právě jako úplný takový optimista nejsem, zvrhla potom, že jo, v takový jako komerční prostě a bláznivý nějaký Disneyland, to už je druhá věc, že jo, a spíš jako smutná. No jasně, a dneska spíš skomírá, ale jako to jo, to si myslím, že tak s hospodami je, takhle jako platonsky, spirituálně. Tak přátelé, další otázky. A mně se zdá, že nějak skutečná historie je daleko fantasknější než nějaký fantazie spisovatele. Například tady jste fascinováni třeba Himmlerem, ale pomíjí to, že Himmler podporoval jistého významného českého literáta, posílal mu prostě dárkový koše jako s francouzskými lahůdkami, s koňaky a s vínem. Další spisovatel zamezil takhle sumer MacArthurovi popravit císaře a nakonec se císař spřátelil s císařem a stal se jako zakladatelem americko-japonského přátelství. A to je prostě z historie skoro neznáma úplně. A ta otázka? No jako proč, že ta reálná historie je prostě zajímavější a podnětnější než prostě fantazie. Ty fantazie se nejsem jistý, co tam je prostě, ne, co je realita, co je prostě výmysl a co je něco mezi tím. To vypadá jako tvrzení, já tam pořád neslyším jako otázku. Jako když jste psal o tom, třeba o tom Reichlovi, jako tak, jako kde jste se cítil lépe, když jste psal nějaké fantazie, nebo když jste skutečně bádal o tom historické osobnosti? Já si myslím, že mezi tím zase tak velký rozdíl není, protože historie je vždycky nějaká interpretace. Ze své podstaty tím, že už není, tak vlastně neexistuje jinak než třeba v paměti lidí a to je velmi subjektivní. Často se
často se mění už jako velmi raném čase. A jako víme všichni, že třeba různé národy mají různé výklady dějin. Já vám řeknu konkrétní příklad. Před léty jsem v Praze potkal dva mladé Švédy, kteří hledali cestu na Karlův most. Tak jsem jim ukázal, byli kousek odtamtud, a při té příležitosti jsem se jich zeptal, jestli ví, že poslední bitva mezi Švédy a Čechy byla právě tady na Karlově mostě v roce 1648, když se Švédové, kteří se zradou zmocnili Pražského hradu a malé strany, se pokoušeli dostat na Staré město, což se jim nepodařilo. A oni valili oči, v životě o tom neslyšeli, byli to vysokoškoláci, takže se o tom asi neučí, ale přitom jako, nevím, 99% historických sbírek, které ve Švédsku jsou, tak jsou ukradené z toho Pražského hradu, že jo? Včetně soch Adriana de Vries a kodexu Gigas, čili Ďáblovy Bible a takových věcí. Opravdu člověk by si řekl, že když si to tady nakradli, tak o tom budou aspoň se učit ve škole. Ne, neučí. Takže popravdě řečeno něco takového jako historie v tom smyslu, jako nějaká ucelená věda nebo dokonce názor na věci minulé prostě neexistuje. A já, když fabuluju, tak fabuluju, takže samozřejmě si provedu jako důkladný historický rozbor. Když jsem dělal na Pravomilovi, tak jsem přečetl Národní politiku, která vycházela vždycky v těch dnech, když jsou tam záznamy deníkové, takže jsem to konfrontoval s tím, co bylo zachyceno v těch novinách, což taky není historie, že jo, to, co se píše v novinách. Sami víte, jak sdělovací prostředky dokážou tu realitu pokřivovat. Ale já mezi tím popravdě řečeno zas tak velký rozdíl nevidím. A jak říkám, když se to udělá správně a tak jako, že se to mohlo stát, tak vlastně nevím, proč by to neměla být historie, i když jsem si to vymyslel. Já se ještě k těm Švédům. Češi si myslí, že takhle Švédi ukradli Čechy, ale teďka Poláci úplně vedou kampaň, že chtějí vrátit oni od Švédů, co jim Švédové ukradli, že jako potop, o které psal Senkiewicz, ta potopa, že to prostě Švédové zaplavili Polsko a celé je vykradli. Takže teďka jako Poláci vedou úplně kampaň proti Švédům. Ale k tomuhle, k té historii třeba jako Petr Radosta psal o pilotech, jako, a psal to jako ze setkání jako s skutečnými piloty z RAFu a prostě některé tam měl nedostatky, některé prostě co měl řečeno jako od nich a teďka se ten novej teďka historik jako úplně to smetl, že tam má takové a takové chyby, tak smetl tu jeho historickou práci tím, že tam má prostě nedostatky, že tam má prostě vymysly, no. Když tam je prostě ten první se, který zabýval jako třeba tou historii pilotu. Takže to se tak stává i u těch nejlepších spisovatelů. Například Milan Kundera napsal v jednom ze svých románů, jak Goethe sfoukává petrolejku a samozřejmě v Goethově době žádné petrolejky nevynalezly, ty vynalezly až po jeho smrti. Takže to se může stát i v těch nejlepších rodinách. Jasně, Kunderu nechme, to už tady jsme měli nedávno předevčírem a jako ne Kunderu, ale se tady debatovalo zbytečně dlouho o Kunderovi a bude se určitě, když tady přijede zase Jan Novák. Máme, přátelé, nějaké otázky? Ano, prosím. Já si dovedu představit, že u těch hospod, které mají tak to silné jako místo, že mezi těma samotnýma hospodskýma se vypráví různé historky, jestli jste čerpal i od nich nějaké zprávy, informace, zajímavosti. No, snažil jsem se,
Ono jako taky není jednoduché proniknout tak blízko, abyste se s nima zkamarádil, že jo? Aby se stal člověk štamgastem, a to už se pak dostanete do takové fyzické i morální blízkosti, že si s vámi povídají, tak na tom musíte tvrdě pracovat. Musíte tam chodit nejméně jednou týdně, ve stejný čas, konzumovat pilně a pak se vám otevřou zřídla. Já jsem se takhle maličko zblížil se dvěma výčepními. Jeden byl z toho již řečeného, z té hospody u Kocoura, který už tam není, a druhý byl u neméně slavného hostince u Černého vola na Pohořelci, který už tam taky není, a ti mě řekli pár zajímavých informací, které jsem vložil do té knihy, ale odkazuji vás na to, abych tady zase úplně všechno neprozradil. Děkuji. Jasně, u Černého vola, tam jako celkem jsem rád chodíval, když jsem byl v Praze. Měl vždycky jako image takové jako hrubiánské hospody, že jo? Ano, a to už od středověku, protože ta hospoda tam byla ve středověku, ale poprvé je to zachyceno za první republiky, již zmíněné, kdy tam byl velmi přísný výčepník, který třeba vyžadoval, aby hosté prázdné půl litry otáčeli uchy směrem k němu. Kdo tak neučinil, byl přísně pokárán, a to už tam dneska nevyžadují, ale zase tam dokážou velmi vyprudit hosta, pokud v té druhé místnosti si příliš sedne. Tam je taková úzká ulička mezi stoly, a když tam výčepní naráží na záda hostu, tak může být velmi nepříjemný. A jinak to je, když budete někdy v Praze, tak doporučuji, to je široko daleko poslední normální neturistická hospoda, která se zachovala. A bylo to docela zajímavé, to možná stojí za pár slov, že když se na počátku 90. letech hospody privatizovaly a pro většinu z nich to znamenalo zánik nebo transformaci v nějaký turistický kýč, aspoň v Praze, tak tam byla taková stolní společnost kolem spisovatele Karla Pecky, a ta vytvořila jakýsi neformální spolek, který zašel za tehdejším ministrem Ješkem, který měl na starosti privatizaci, a podařilo se jim tohoto ministra přesvědčit, že tu hospodu vyňal z privatizace a svěřil ji vlastně té společnosti, která ji spravuje do dneška. A většina výtěžku putuje na Ješkovou školu pro nevidomé a slabozraké děti, která je hned vedle. Takže vlastně, když si tam dáte pivo, tak nejenom, že si pochutnáte na znamenitém, jako znamenitě načepovaném pivu, ale navíc pomůžete dobré věci. Takže to je taková dvojitá rozkoš, a slučování rozkoší, to je moje celoživotní téma. Čepujou tam kozla, pokud si pamatuju. Nyní i Plzeň, ale samozřejmě znalec si tam dá kozla, protože to je klasická kozlovna. Jasně. Máme ještě nějakou otázku? Můžete nám nějak srovnat své autorské pocity, když píšete pro děti a pro dospělé? Prolíná se to u vás, nebo máte dva naprosto odlišné způsoby, modus pro děti, modus pro dospělé, a přepínáte, nebo možná nějak paralelně, a prolíná se to u vás? A nabízí jedno z toho nějaké, pro vás nějaké výhody, na které se těšíte oproti tomu druhému? Například můžete se při té tvorbě pro děti cítit více jako svobodnější než při nějaké tvorbě pro dospělé, která má přece jenom dospělí, tam hledají víc těch pravidel, těch správností, těch logických
návaznosti a tak dále? Já jsem typický blíženec. To znamení má své výhody. My blíženci se vyznáme ve všem a dokážeme se podívat na věci z různých úhlů, což je velkou výhodou. Ale samozřejmě to jako všechno nese i svoje nedostatky. V mém případě sklon k jisté rozplyzlosti a k takové neschopnosti se dlouhodobě soustředit na jednu věc. Ale v literatuře se to projevuje zejména tím, že já teď už několik let jsem spisovatel z povolání, takže nechodím nikam do práce, takže většinu svého času věnuju psaní. I když ne vždycky se to psaní teda projevuje tím, že ťukám do klávesnice, protože k tomu patří taky přemýšlení a čtení nějakých pramenů a tak podobně. Ale většinu času. No a když mě něco přestane bavit, tak já nemůžu dělat věci, které mě nebaví, protože když mě něco nebaví, tak u toho usnu. Dřív jsem s tím měl velké problémy na škole a potom v zaměstnání. Myslel jsem, že trpím nějakou chorobou, ale ukázalo se, že to prostě není choroba, že to je prostě stav mysli. A takže když mě něco přestane bavit, tak to řeším změnou činnosti. A protože mě ze všeho nejvíc baví psaní, tak když třeba pracuji na knize pro dospělé, přestane mě to bavit, tak začnu na chvíli, nebo třeba i klidně na pár dní, psát knihu pro děti. Když mě přestane bavit kniha pro děti, tak pracuji na nějaké historické práci. Jak už jsem říkal, jsem historik, moje období je pozdní středověk. A takhle přeskakuju z jednoho na druhé. Takže já v tom moc rozdílu nečiním. Všemu věnuju stejnou píli a oddanost. Já si poměrně stojím za tím, co napíšu, protože když s tím nejsem úplně spokojený, tak to nepustím ven. Tak to pořád přepisu, dokud s tím nejsem spokojen. A knihy pro děti se liší od těch pro dospělé hlavně v tom, že v nich není sex, nebo aspoň ne takový jako v těch knihách pro dospělé. Je v nich může být erotika. Můj hrdina pro děti jezevec Chrujda má svou kamarádku Lasičku Aničku, je to teda tak trošku mezidruhové křížení, ale chytí se spolu za packu, dají si spolu pusu, tím to končí. Takže to je ten hlavní rozdíl. Potom samozřejmě pro děti se píší kratší věty, aby se nestratily v nějakých souvětích a nepoužívám tolik cizí slova. Já je stejně moc nepoužívám, a když můžu použít české, tak to mám radši. A potom ještě rozdíl je v tom, že ty knížky pro děti končí dobře, kdežto ty pro dospělé většinou naopak. Ale to jsou všechno jenom formální záležitosti. Co se týče tvorby, tak mě to baví úplně stejně a přistupuju k tomu se stejnou vážností. Faktem je, že knížku pro dospělé v dnešní době píšu 2 až 3 roky. Pravomila jsem psal 3 roky, předtím předcházející Nulorožec trval 2 roky. Knížek pro děti napíšu i několik za rok, ale to je v tom, že jednak si ty knížky žijí už vlastním životem, takže když jsem psal prvního jezevce Chrujdu, tak jsem si myslel, že to tím skončí, ale děti chtěli dalšího a dalšího a dneska už je 10. Chrujda a chystá se Večerníček. Jo? A stejně tak H2O už děláme, to je pro mládež taková sci-fi, to děláme s Galinou Miklínovou, už chystáme 4. díl, takže ono si to jako takhle žije a navíc ty knížky pro děti jsou prostě kratší, jo? Takže jich dokážu napsat víc, ale dá to stejnou práci, stejné úsilí a baví mě to úplně stejně jako pro dospělé. Děkuji. Tak jo, přátelé, já jsem rád, že jsme se nakonec dostali i k té druhé části tvorby Petra Stáčíka, knížky pro děti. Tak děkuju moc.
Petr Stánčík, děkujeme. Děkuji za pozornost. A pokud by snad někdo chtěl podepsat knihu náhodou, tak ji rád podepíšu, ale není to samozřejmě žádná povinnost.